To jsi měl dneska snídaní? Já jsem ještě nesnídal. Je to hrozně brzo ráno teďka. Co si dáváš v kavárně? Pivo. Jaká je tvoje oblíbená káva? Asi preso. Rád maluješ? Mhm. Rád kreslíš? Asi taky, no. Co máš teď za rozdělanou práci? Teďka spíš jen tak přemýšlím. O tom, že by se spojily všechny klaviatury piano na světě. A tak by z toho vlastně vznikly přetóny, které by nebyly slyšet. Proč jsi začal tvořit? Jaký byl ten původní impuls? No, protože když jsem chodil na předešlou školu do druháku, tak jsem se tam chytil takový party, kde každý buď maloval, nebo psal, nebo něco hrál. Takže potom už to jakoby došlo na každýho. Jak jsi se dozvěděl o kavárnách naživo? Přeznámí, že to je jasný. Na co se můžu návštěvníci kaváren naživo těšit? Křtu nový knížky Hanuše Hachenburga, což byl takový židovský kluk, hrozně mladý, který na to, že mu bylo asi 15 nebo 13, tak psal strašně skvěle. A tak to bych rozhodně asi doporučil. Jo, ještě další podle mě skvělá věc je představení divadelní skupiny Charchel. Zelda, manželka spisovatele, to je taky hodně skvělý. Co je tvůj největší úspěch? Tak asi, že jsem napsal nějakou básničku. Kde se vidíš za 10 let? 10 let. Asi někde tady zhruba v těchto místech, úplně ve stejné situaci jako teď. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Dřív to byl asi Unijazz. A teďka už je mi to dost jedno. Ty balíš holky v kavárnách? Ne. To nedělám. Jaký by mohly být taktiky, jak by si zbalil holku v kavárně? Nevím, vůbec se na ní nedívat a být na druhém konci místnosti. Vojto, rád by se dětal, kdy budeš vystupovat v rámci kaváren. No, já budu vystupovat 24. října v kavárně, literární kavárně v Týnský. Chtěl bys někoho pozdravit do televize? Ahoj, babička. Všechno nejlepší k Vánocům. A všechny ostatní taky asi, že? Vojto, a teď by to chtělo pozvat nějak ty lidi na kavárny. Až když vojkám, tak vás pozvu na kavárny naživo. Což bude v říjnu, celý říjen. To bude. V kavárnách.